Společenstvo mastičů uvádí Harry Potter a mastící komnata. Za 9 vybroši a 9 píchacími panami bylo jedno malé městečko. Pár sex shopů a bordelů, nic extra. Taky pár baráčků a v jednom z nich právě mladý Harry vzpomíná na své rodiče. Do piče někdo, ty svině zasrana. Tady si člověk nemůže ani pořádně zahonit, kurva. Nečum, vole. No, takže. Tepláková souprava, kule dej si doprava. Dobře dám, ale radši bych jim ukázala kozy. Co ty buřte? A já na ní vytáhnu vercej. Výborně. A co ty, hajzle? Já ti na to jebu. Teď půjdu nahoru a pořádně se vyser. To bych ti radil. Ale jestli si myslíš, že to po tobě zase budu utírat, tak to se kurevsky pleteš. Kurevsky.